No, pojď si prostal. To je ono, ještě dej tam, to je ono. To je ono, dobře, pojď. Dobrá prácička, dobrá, to je ono. To je ono. No, dolů. No, dobrý. To tam bude držet. Jak to dej dolů. Dobrý, může. Dobře. To je ono. Dobře. To je ono. Dobře, dobrá práce. Dobrá prácička. Ty vole, dobrý pózy. Dobrá monstrozita.